Takže dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa z Minecraftu a my máme dneska na plánu teda nejdřív se vyspat a bugnout se někde na nějaký textury. No, dobrý. Vyspat se a jdeme do jeskyní. Já už jsem se trošku připravil. Prostě mám tady ty dřevěný krumpáče, abych je mohl prostě úplně jakože dojebat v těch dolech, abych je mohl prostě úplně zničit a neměl bych je tu. Mě to nepřekáželi. Počkat, dá se na tom něco upést? Na těch dřevěných krumpáčích. Takže by se na tom dalo péct, protože na hodně dřevěných věcí se dá péct. No, tak, abych nezapomněl, ještě jsem si chtěl vysadit stromy, protože aspoň ty jabka teda to dává. A já teďka nemám žádnou farmu, to se budem tomu věnovat až někdy. Takže to se ještě uvidí. Ale jakože zatím na to ani tak nespěchám, tyjo, pokud budou aspoň ty jabka, tak to bude bezva. A tak. Tak jo, já si ještě zkontroluju option. Čekaj, ještě vzemohlý. Jo, dobrý. Protože, jak jsem minule zmiňoval, ten nový launcher. A jak to, že tam roste tráva, ty vole. Divný. Jak jsem zmiňoval ten nový launcher, že tam jde nastavit prostě, pokud máte třeba 4 GB rámky, tak ať vám to žere všech 4 a ne jenom jeden. Tak mi to začalo strašně padat. Jak jsem chtěl už natáčet, tak prostě, co to bylo? Fuck! Ty vole, táhni do prdele! Zmrde! Oh, do prdele, kurva, to je kretén. No, jak jsem říkal, že jsem si tam dal teda, aby mi to žralo 2 giga. A ono teda, do píče, co to je? Ty vole, to je baby zombík! Tady se člověk nemůže mluvit, vole. Třuj torče. No tak mi začalo strašně padat. Ty vole, to je prdel! Takový malý buzerant. Ale taky jakože ubírá životy. A je rychlej buzerantík. Ty vole, na ně si budu muset udělat nějakou hráz nebo něco takovýho. Ne, nebouchej ty kokot! To je, co? Vykopal jenom 2 kostky? Tak to je fakt debil. Počkat, žrádlo. Já jsem si měl vzít ještě ty upečený sračky. Teda ty zombíčí sračky, nebo co to z nich padá vlastně. Ty já, jak to tak vypadá, tak já si to hnedka přepnu na peaceful, ty vole. To není možný. Kolik jich tu pro boha je. To jsem ještě nevlezl tam, kde jsem chtěl vlíst. Sakra, sorry. Ha, tady mluvám netopírový prostě. Ty piče! Kurva! Do hajzlu, táhni! Počkej, easy tam ještě budou, ne? Na easy. Jo, jsou tam. Jsou tam. Do prdele. Takže, další kostík. To víme. Tak jo, já jsem si měl vzít nějaký možná better match. Ty pičo, jedna kostkovatá. No, aspoň, že si chcípl. Lá, look! No, to je fakt dobrý, vole, poškozený look. Jak moje prdel. No to stačí osvětlit, oni se to nebudou spavnovat. Ale to je nejhorší. Tyjo, tu železák v prdelí. Já jsem si chtěl s ním udělat ještě brnění, kurva. Že já si ho neudělal. To je hodně podstatná část, pokud tohle ty vole hrajete, ty král. Kolik jich tu za tu chvílku bylo, jak jsem tu přišel, ty vole. To bylo fakt mucho. Mucho. A teďka natáčím na C-čko, na hard disk. Takže mám tam nějakých 20 giga volných, tak to je tak na čtvrt hoďky. Jak to tak vypadá. A potom bych teda až za nějakou delší dobu renderoval a natáčel bych novej. Ty vole, kretén. Chcípni, ty vole. No, už se nám to vybarvuje. Žrádlo je taky. Takže teďka už se tu nebudu spavnovat a já jsem celkem v klidu. Ještě se nám doplní ty HPčka a je to. Ty vole, tak tohle je maso, kurva. Na tohle jsem se přesně těšil. Tak. Tak to nás padne creeper a jsme v prdeli. Tak. Hop. Ty vole, já jsem úplně posraný z toho. To prdele zase ten kretén. Já už mám pomečí, ty krávo. Fuck!
Zmrt. No už mám úplně pomenší. Jak se tu vzal pro boha? Show jeden skurvenej. Ej, nevidím. No, torče nám taky pomalu docházejí. Ne, ještě mám 64. Bez dva. Jsme jich teprve jakože asi jenom 20 jsme jich zatím ubrali. Tyhle ti baby zombíci, to je prdel. Takový malý jebáci. To je pejča, prča. Pejča, prča to je. A aspoň, že uhlí bude. Já myslím, že tady ta naše vyhlídka, prohlídka bude fakt úspěšná, protože tohle není možný, ty vole. Já jsem za 5 minut... Za 5 minut jsem zabil aspoň 50 potvor. Ty vole, tak to bylo maso. No já se nebudu zdržovat s tím kopáním toho uhlí, protože uhlí budu mít za chvilku plnou prdel. Pokud nejdem dole, tak si uděláme více torčů, ale to pochybuju, že teda budu dole. I když u trhliny jsou většinou, oni většinou jdou přes tu trhlinu. Takže to bychom i teoreticky mohli nalézt. Tak jakože dost taku půdu, jakože toho uhlí a víc na to seru. Mám tady dokonce jeden. To je super, abych neměl špinavý svědomí, že prostě jsem to nevykopal. Páč, tohle fakt nesnáším, do prdele, jak už jsem přišel. Je to dma. Tak, já jsem chtěl jít teda dolů původně. A trošku jsme se zdrželi. Tak, tady je to. Tady je to. Tak, já už jsem tam mrdl, to už jsem říkal. Spal jsem naštěstí tam na ten spodní ostrůvek, takže bezva. A počkat, easy mám, protože už jsem to dlouho neviděl zombíka, nebo něco. Takže, počkat, kobl. Měl jsem si vzít ještě nějaký kobl, to je povinná výbava, ty vole. Nevidíme nějaký dole, aspoň. Shit. To je zase začal tak sikat, kurva. The pitch. Co je? Počkej, já to zkontroluju a za chvilku vrátím se. No. FPSka už se zvedly. Takže super, nevím vůbec, čím to bylo. Asi nějaký pomalý zápis na disk. Ale... Ty vole, to je děsný pohled tohle. My se chceme dostat tamhle. Tak. Radši trošku bezpečněji. Znáte to? Tak, tady je hovno, ne, železo. Jestli tady budu muset udělat vysoký PC a udělat tady, vole, nějakou mega pekárnu prostě. Nevím, jak se říká tomu hutě. No, jestli muset udělat mega hutě. Aha, zombík, ten čulín tam plave v lávě. Tak počkej, my bychom tu mohli sjet po tom dirtu, který jsem tu předtím teda tak dobře udělal. Ty vole, už se zase seká, kurva, co to je? Ne, už zase. Je to možný, ty vole, co to je? Jako, co to má znamenat, vole, já vůbec nechápu, čím to může být. Ty vole, teďka tam něco přilezlo, ty pič, zrovna jsem to nečekal. Přepni se, mám jeden FPS, ty vole. Easy, ne, já chci peaceful. Peaceful. A beda, jak tam teďka spadnu. Ne, dobrý. Dobré, tak uvidíme se za chvilku, protože tohle fakt nevypadá, že by se dalo natáčet. Tak jo. Opět se musím zkontrolovat, co to dělá. No, tak, už by to mělo být OK. Já jsem teda to zase začal na... Já vidím pavučinu. Já vidím doly. Super, jo, to vyšlo. Já jsem teda to nechal nahrávat na druhý disk, ne na C-čko, kde mám Windows. Protože nevím, já jsem tam měl možná ještě 15 GB volných, ale už prostě to začalo drčkovat. Že už tam je málo, tak ať už nevím, ať už nenahrávám a vyseru se na to dneska. Ne, dirt. Tak. Tohle nesnáším trošku tyhle ochozy, tyjo, pokud to taky nesnášíte, like. Pokud taky nechodíte rádi do jeskyní, like, pokud... pokud je venku hezky, tak taky like, ty vole. Tak. Jojo. Tak, aspoň jsme v dolech. To je velký plus. A já už teďka budu asi někdy přetahovat? Nebudu. Ale tento part určitě nebude končit u nás doma. Měl jsem si nějaký ten materiál do prdele.
Jo, ale tak jakože viděl jsem, že se mi ta sekera bude hodit, no. Tak, tohle dám do prdele. A už bych si to mohl zapnout na easy. Protože my nejsme takový lamy, aby jsme to měli furt na peaceful. Když to v téhle vodě se celkem bojím. Protože tady se dá pomalu zdrhat. Takže my tady zajebem tu díru. Ona tam všude voda nahoře. Shit. No tak tady to nakopem. Vezmem si potom ještě i to dřevo, protože dřevo je taky bezva. Dřevo je super. Dřevo je nejlepší. Tak. Mrdnem sem dolů. Hraje nám tu super bezva song. A my bychom si mohli vykraftit nějakou dobrou hračku, třeba jako meč. Protože meč je celkem důležité. Ty vole, já už zase slyším toho prdka. Tím jde taky zabít, ne? Teprte kokoron jde do plotu. Ježíš, to je dement. Z něho nic nepadá. To by se dalo udělat nějaký remix, ty vole. Kurma tu vlezl ten kreten, malej. Pojď sem. Na. Ne. Seru na to. Vezmu si koleje. Hodíme je do sběrny a máme miliardu emeraldů. Počkej, prohlédal jsem to tady. Jo, tam to končí vlastně. Takže musím jít tamhle. Nebylo by nad věcí sehnat nějaký diamanty. Kde je ten malý šour? Já bych si možná mohl udělat crafting. Do prdel, to je nějaké debilní místě. No. Dělám si crafting a končím. Protože tohle je fakt zajímavé a určitě od toho jenom tak nepustím. Protože tohle bude fakt, ty vole. Já mám achievement, Tohle bude ještě hodně zajímavý. Tak, uděláme si aspoň zatím ten. Kamenný. Ještě pár minut, protože mi to začalo kurevsky bavit. Tak. Ten berem samozřejmě s sebou. Protože, počkej, jaký to má tak. Pět. Kde šel ten prcek? Tak tu toho prcka. Tady je prcek, ale asi myslím, že další. Fik. To je prdel. A, pavouk, kurva. Nemůže být neutrální i podzemí do prdele. Táhni do kokota, nebo ti sejmu tím mečem všechny pavučiny. Tak. Nám už to neběží. Do pič. Fuck, zrovna když žeru. To je táhní, aspoň teda zdrhej, ne? Kostík je po krku, vole, on tady žere furt. Já se nedám, co si myslíš do prdele, já se nedám. Nebo možná, že dám. Jo, nedám, dobrý. To je, dobírej si ty životy, kurva. Neblbni. Slyším zase zombíky. 60 FPS, no. Bezo, ty vole, kde se tu objevil, ty vole, to není možný. Konečně vidím dospělýho zombíka, vole. Čekaj, kurma tady vlastně spadnul. Nebo spadnul, spavnul, nevím. Nechápu. No, železo, teda zlato budem brát. Nevím sice, jakože... Možná ty zrychlovací koleje na hodiny, ale to je tak všechno. Na nic jiného se zase na ní používat nedá. Tu se každopádně ještě vrátíme do prdele! Fuck, já jako pravý zbavělec. Ty vole, už jsem viděl creepera, myslím. Já jako pravý zbavělec si to vždycky přepnu na pís. Full. protože... Tohle nevypadá na jeden part. Na dva. Tohle vypadá tak na 10. Tak, jo. Jsme zase u trhlínky. To jsme kousek nad tím jenom. No. Se pak každopádně podíváme potom. Já si zase zalezu do té, jak to jde přes tu trhlínu. A tady si uděláme někde menší house. Ne jakože house, jenom takový překladiště. Zkrátka, tady bych to někde viděl. Aby jsme někde měli akorát složit kde hlavu. Já mám doma plnou prdel vlny a stejně, ty vole. Já bych mohla jít dojít domů a připravit se trošku na to potom. Na brnění, myslím, a takový ty sračky. Jak jsem se tu dostal, pro boha?
Kde je ten dirt? Jak jsem se tu dostal? Kde je ten dirt? Cobblestone nechci. Kde je ten dirt? Takže tak kde jsem vůbec? Aha, tady. Tu je ten dirt. Výborně. Tak jo, dojdem to domů a na příští díl se taky samozřejmě těšte, protože tady to, jak už jste mohli vidět, já to říkám teďka velmi poklidně, protože tohle bylo maso. Poprvé jsme uviděli, uviděl jsem baby creepera, hovno baby zombíka, nebo já nevím, jak se jmenuje, je stromy. Prostě toho trpaslíka malýho a je to celkem hezký, vůbec jsem nevěděl, že to tam je. Takže bezva. Tak já si to tady hezky vyložím. Ne, nebudu to vůbec vykládat, jdu vypalovat. Jak to vidím, tak na další díl za dlouho pravděpodobně. Tak jo, hodíme sem 54. To stačí tak 8. Tak. A zlato, ne, no to seru. No. Každopádně příště to, ne, proč říkám to každopádně, tyhle, to je úplně kretenské. Kretenské slovíčko. Jo, tak já si s váma loučím. U dalšího videa. Zase někdy čauec, protože tohle bude fakt zajímavý ještě. Počkej, já se hodím na normál, abych příště nezapomněl. Takže, zatím, čus.